Dobrý večer, je tu hra Šťastných 10 a nadstavbová Královská hra. Ti z vás, kteří jste si vsadili, určitě netrpělivě čekáte, jak to dnes dopadne. Já věřím, že co nejlépe a že vyhrajete. Jako například šťastlivec, který v neděli získal 1 000 000 korun. Tak hodně štěstí a co nejvyšší výhry. Losujeme 20 šťastných čísel. Vše za přítomnosti státního dozoru a notáře. A než vylosujeme první královské číslo, tak doplníme, že máme 26. srpna. A královským číslem je číslo 56. 1. 15. 30. Dále 57. 4. 34. 18. 7, 72, zapište se i 80, 47, 45, 79, 55, 27. Dalším v pořadí je 53, 37, 59 a úplně posledním je 78. Připraveno je i osudní hry Šance milion. Šestimístné číslo, které za okamžik vylosujeme, je zatím tajemstvím. O to větší napětí panuje nejen tady ve studiu, ale věřím, že i u vás doma. A máme ho tady 508, 507. Doufám, že jste si dnešní hru užili, výhercům blahopřeji, no a určitě si vsaďte i na zítra. Přeji vám krásný zbytek večera.